9, Bouček a Bahník. Láďa Bahník vzhledem ke svému jménu by měl mít poměrně slušnou výhodu v těch šotolinových částech tratě. Takže pánové, Pavel Stantlán, Dalia Svan a Pepa Bouček pospolu hezký start, Medvěd Bahník na místě. Třetí čtvrtém a Dalia Svan pozitrovalo. Pohodička před Tavelí, aktuálně první místo této výšce, které se zatím drží. Ale ještě má před sebou tři a kus kola a podmínky na trati jsou skutečně příznivé. A David Hasman je střílí vonec a jde velmi rychle. Bouček, Medvěd a Láďa Vahník. A David Hasman v prvním kole Joker. Medvěd, který vás David překvapoval už v závodě v Soslové, kde je zvedení v každé rundě. Ajajaj, Honza Medvěd, sám a Láďa Vahník taky. Takže David Hasman se vrací na místě druhém a Medvěd a Bouček si tam vypustí kovaly tuhle. A tu říká taková Zemanova část tratě. Tam opravdu to auto nezabrzdí do téhle zatáčky, ten jíl, ten sris a hnus je tam opravdu velmi nekompromisní a vyšlevá do té nejší meze. Honza je tam opouští, respektive nás se aktuálně předá. Ale auto se pohybuje. Ale obstavuje se. Bouček a Svan. A aktuálně na třetím místě Bahník. A David Hasman se tím pádem pocitá po té souboji spíš takovým formální, neboť Pepa Bouček ještě nevloužil kůru a David ano. Co Josef Bouček do džungu zabočí, tak by se měl dostat v pohodě David zpátky na místo první. Bouček a Svan dávně jde dále. Ale jde dále, vidím Láďu Vahníka, takže Čurkrel, Pepa Bouček a David Hasman v úplně pohodexu, v klídexu, pohodex, klídex se dostává zpátky a to byl hezký průjezd. Učetnicově je kolem dvojky a Láďu Vahník pro diváky. Učetnice se nám ustálo. Potratí nám kruží jenom tři palvéčka. Potratí nás Bouček. Honza Medvěd nám odstoupil z této rundy potom po té pusince, kterou si dal na tom Zemanově sektoru. A auta máme v cíle. David Hasman, Josef Bouček. A pak máme Bahníka, až tamhle u střelnice.